Zdravím všechny, tady opět Byron a já vás vítám u třetího videa ze hry Counter-Strike Global Offensive. Ano, je tomu opravdu tak, po velmi dlouhé době, co jsem zase z této hry nenatáčel, co jsem natočil ty první dvě videa, tak jsem se konečně dokopal k nějakému dalšímu kompeťáku. A tentokrát už tady nejsem sám, ale pozval jsem si teda dva spolukomentátory, no v podstatě 4, každopádně pouze 2 jsou Češi, a to konkrétně Eterncat. Čau. A Vobny. Hola, hola. Vobnyho nevím, jestli znáte, ten často se objevuje ve videích The Ceziplayera. Těžko říct, ale jestli vůbec znáte i The Ceziplayer, ale to je jedno, takže zahřívací kolo právě končí a my teda můžeme za chvilku, jo, momentálně přijdeme o svoje fajnové zkušební zbraně a jdeme teda hrát na ostro, takže první kolo by to chtělo zatím nějaký ten Kevlar, nebudeme zatím kupovat nějaký zbytečný tag 9 a takovýhle. Ještě tam je ten, jo dobré, sestřelil jsem ho. Nice. Dobré, musím se už trošku víc dostat do té hry. Pytle na odpadky. Hele, vidím ho tam, dobré. Kurva, jsem musel to zrovna sebrat ten zasraný SMGčko nebo co. Tak jo, takže teď už si konečně můžeme koupit Galila, což je jediná zbraň v CSku, na kterou mám nějaký dobrý skin, nebo těžko říct, jestli dobrý, ale prostě aspoň docela pro mě hezký. Takže tentokrát už se trošku rozdělíme, tentokrát já půjdu na Ačko. Takže počkat, tady to budu hlídat, nebo ne hlídat, tady podívám, ty vole, nějaký polštářky. Kámo, dobře, ty. Jo, dobrý, aspoň jsem musel dát headu. Ještě se střelil nějaký ten jiný odsaz. Já ty pojmy fakt nějak extra neovládám. Já umím říkat jenom, že ty vole nepřítel is on A, nebo ty vole nice a takovýhle. Nepřítel. Nepřítel is on A. My English is very špatná. Hashtag Chenglish memes. Přesně. Come on, is that? No. No, to. Knife. Oh, nice. Tak, teď nenápadně. Jo, v tom smoku. Ale tady je, vzadu. Oh, nice. Jo, tam ještě nějaký, že jo? Ne. Jo, tady je. Kurva. Super, takže teďka mám bombu. Tak, kam to plenteme, hoši? Dropnout, Ethan. Jo, to bude nejlepší. Ethan, ten se vyzná. No tak kdo bere bombu? Tak jděte do hajzlu. Jo, dobré. Tady za plant. Tak já jdu zase na Ačko, ať jsme tam 2. Tak jo, teď opatrně, tady se trošku... Right side window. And Connector. Opatrně, tady určitě někdo bude, ne, dobrý. Tady to jenom... Ten HP and connector. Tady to jenom hořelo. Tak. Je tu někdo? Já už to úplně vidím, jak někdo teď dá headu úplně na pohodu. Ne, dobrý, nikoho tady nevidím. Na plantu, viděl jsem. Z toho jungle Jo, ty tam schovaný v tom smoku pochcaným. Tak, dobré, sestřelil jsem aspoň někoho. Surprise, motherfucker. Yeah. My glass was on the way. Ty vole, ale jako... Ten si teda docela věřil, ty vole, ten tam prostě stojí. Jako... Ty vole, no. takový překvápku, kámo, jak poje na běh. A teď mě sestřelil nějaký odsaz, ty vole, ani nevím odkud. Pojďte hoši, já vám věřím. Jen za bandama. Na Bčko nebo ne? Já jsem na Ačku. Ale koukám, že tady už je to trošku vyštípaný. Aha, tak není. Zezadu mě hajzl sestřelil. Short. Pushing. 2A. Rush. Ok, hoši. Jdeme rašovat. Pojď pičo, vole, s AWPčkem. Tak, schválně se za auto. Promiň. Pojď. Já mu ne, 22. Pojď ty kundo. Na shortu furt. Kurva, jsem ho chtěl knifnout, ty vole. Piča s AWPčkem. One short, minus 22. Přes To je smoke. asi nějaký vyjebaný palach, ty vole, tady grilluje.
Tak počkat, tak jsem prostě nalítnul. Tak počkej. Kde jsou? Jo, to je teammate, sorry. To jste vy. Chcípně ty mrtkos, kurvena. Jungle? Jaký už mám skóre, už na píču. Ty vole, 4-10, no to si děláte prdel. One more city. Já jsem nubák, ty vole. Já se beru Galila. Teď se fakt budu snažit. Hraješ jenom s Galilem, nebo co? Ne, nehraju jenom za něj, jako teď jsem třeba hrál za P90 a taky to stálo za hovno, ale tak jako Galil ten jakoby mám nejradši, že jo, prostě jediná. Nevím na smoky a tak, já se to nikdy neučím. Zabrnou hned tady. Dobře, Kámo. jdu sem, Nahoře v paláci. Minus 94. Přejdu přes pítový koberce, tak. Nice. Budu tam, trošku je překvapím, oni si všichni myslí, nebo všichni počítají s tím, že jsou všichni na tom, na Ačku, takže já jediný půjdu takhle přes Bčko. Překvapím je úplně na šéfa. Tak jo, počkej. Last one up on mid. Oni se nesmí nechat With zabít. AVP. Hezky. Ty vole, ono ještě stihl v té poslední vteřině. Vystopoval po čichu. Nice. Tak, zase půjdeme teda tady mým oblíbeným směrem. On je oblíbený zejména pro mé nepřátelé, protože mě tady vždycky sestřelej. Tak jo, takže už mám docela dost peněz, mohli byste si... Tyvo, já zkusím AVPčko, hoši. Uvidíme, jak moc velký nubák budu. Bacha na to. Půjdu s tebou. AP. Kamu zkusím dát no-scope, tyvo. Jsem tě chtěl střílet. Kurva. Tyvo, tam na mě naběhli 3 mrdáci, ty vole, tak... Jungle still. Jo, dobré! Ty vole, taková heada, ty vole, ani nevím, jak se mi to povedlo. Ale tam je mrdák. Ty píčo, tak počkej, to musím... MLG edit, kámo, na šéfa. Ramp. Ty vole, fajnová televize. Dokonce když do toho střím, ty vole, tak... No, don't stand in front of me. Kanály. No. Don't. No moc kanálů to tam teda nemělo, no. Asi špatný signál. Barvičky, ne. Mám pocit, že je někdo tady, ale bojím se. Jo, asi tak. Neboj se, já tě kryju. Tam je. Ježiš, já ho netref. Tam je ta píča. 1B. Kurva. Behind. To je kunda. Což je vůbec v MG1. Myslím, že asi byl vyšší. No, byl. Špatný období? No, asi poslední rok možná. Ty ranky se každou chvíli ztrácí, já jsem taky před chvilkou byl Silver Master Elite, potom jsem byl Unranked a teď zase jsem získal jenom Silver Elite. Kurva, ty vole, tam jsou 4, kurva. Tam jsou 4 ty mrtky. A dobrý, jednou jsem se střelil. Dobré, 2. Pojď, ještě jednu hlavu, pojď. Ty vole, pojď. Posledního, pojď. Pojď sem ty mrtko. Hlavu. Jsem ty mrtko. Ty píčo, quadrakill. Ty krávo. Kámo, přesně, teď to zachráním, teď to úplně zachráním teďka za counterteroristy. Za ty se mi hraje vždycky líp. Konektor. Lol, teď mi napsal Cezi, Byron je český Kenis. To je nějaký slavný CSkař, že jo? Jo. Já si asi mutnu ten mikrák na Discordu, aby si nevěděl. No. U nás určitě teď pozoruje s těma, se slzama v očích, že ježíš, mohl jsem tam bejt já. Nemusel tam bejt ten debil, ale mohl jsem tam bejt já. Smůla. To jsou ty jeho 2 hard disky, když jeden nefunguje, no. Počkej. One is low, 10 HP. No jo. Pojď. Nice. Bylo nasty. Good job, Ethan Cat. Byron zapnul, jasný. Monitor, no asi tak. Zase chtěl něco takového dodat, ty vole, přesně, obny. Zapnul jsem tak možná televizi, ty vole. Tak jo. To se taky počítá. Ježišmarja, middle. Kapa 1, 2, 3. Kurva! Já jsem tam, ten týpek taky šel s nožem, ty vole, a oba jsme se tam museli asi tak 3 vteřiny vyndávat zbraně, ty vole, než jsme po sobě začali střílet. Pojď. Jo, máš to. A je to tam, hahaha.
Easy Too kamen. late, guys. hele, půjdu tudy. Ale radši si. Smoky Kur- zase. Tak to bylo rychlý. Ty vole, to je píče, jak tam tak zase kempoval, no. Já jsem tam přiběh, ty vole, a hnedka heda. Ještě jednoho. Vovny je tam rozstřílí úplně na všechny na sračky. Surprise, Aha. motherfucker. Tak tohle jsem nečekal. Jo no, ty vole, it's a prank. Social experiment. Social experiment gone wrong sexual. Bro. Look, there's a camera. Oh shit, you got shot. That's a prank. Zatím někoho nevidím v paláci. Kurva. Tady pácek. Dobré, sestřelil jsem Nice, ho. Birone, no jo, pojď. Pistolkou jsem ho sestřelil. Ty vole, jo, ještě je tam jeden. Ještě pojď, já už jdu Kurva. pomoct. Dobrý, vím, je za... Behind the car. B. Ty vole, ale myslím, že tam je se mnou ještě nějaký, ty vole, oni ho zastřelili zrovna v takový póze, že vypadá, že je na živu. AI. Ti dropnu Robina, co chceš? Kurva, jsi to řekl moc pozdě. Neva. Pohoda. Je to Mně to nevadí, viď? Mně to nevadí. Jeho peněženku to nehrozí. Dobrý, jdu si pro ten kill a jdu To je takový vyjebanec, ty vole, ten tame, ty vole. Já tam jenom Oh, vykouknu, jenom trošičku nejdu. vykouknu. Jsem. Jenom trošičku Nejdu vlastně si- vykouknu, ty vole, celou dobu jsem úplně potichu, ty vole, a on mi hned dá headu, ty vole, to není normální tohleto. Overwatch na něj. Don't kill him, Autonu. yes, don't kill him. I will ace. Dobré, tak to zkusil chlapec. Už tam plentil. Get me ace, man. I feel your ace. Tak AIDS. co, nějaký autonouby? Ne. Máš smůlu, budeš si Yeah, proto thank muset you. dojít. Ty vole, tak to zakončíme to Pick famasem. it up. No, I got this. Easy. Zakončíme to fama s acem, ne? Tak uvidíme, jestli mi to nevyžerete, no, ale Eternal Dog Tak už nic. mi to, Eternal Dog už mi to vyžral. Zkusil. Okay. Ty vole, úplně slyším ty autonů, Smokej? úplně slyším ty autonůby, ty vole. No. Hlavně, že tebe neslyším, co ty čuráku. No. Ne, Ne, jdu si pro to druhý, ne? nech mi jo. Neser! No, Nefuj! Vy se budete předhánět tak dlouho, než vás sám zabije, ty vole. No, Ne! asi tak. A je to tam. Jo, no tak kdybys neměl tu silver zbraň. GG, well played. Blbá silver zbraň, Oh, že jo, to je nice. jasný. 22. level. ranka je třetí, no tak. No tak vole, do poloviny Hej, jsem byl Martin. první a lepší. Já jsem dostal ještě nějaký grafit, nějaký rip. To byla docela rychlá hra. Jo, no. Takže hoši, já vám moc krát děkuju, že jste to v podstatě celý utahali vy, protože já se omlouvám za to, co jsem tu hru předvedl, za herní skilly. Takže já děkuju všem za slednutím, pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, nahodit odběr, video sdílet. Určitě se, když tak podívejte na YouTube kanál Vobnyho. Hele, Vobny natáčí ještě nějaký videa? Ne, už dávno. To jsem... Spíš Cezio. Já mu dělám 90% channelu, že jo. Jo, tak tam hodíme, přesně tak tam hodíme do popisku Ceziho kanál, ať mu děláme malinkou reklamu, když už teda jsme ho trošku vyšachovali. A Se to sice nezaslouží. takže ještě jednou děkuji všem za slednutím a prozatím čau. Pozdravte. Čus. Hola.